vaření s Rudou a Markem začíná. Takže dneska bude vařit oběd z jednoho pekáče a je to krkavice, anglická slanina, sýr, tenhle rajče nebo paprika, medvědí česnek, kajenský pepř, domácí sádlo, hořtice, mrkev, brambory, cibule, a to lečo, sůl, pepř a paprika. Takže je to oběd pro 6 lidí a jdeme to ochutnat. Vypadá to, že se to povedlo, jdeme to ochutnat.